Čo vyhrá a dneska to bude u dalšího videjka, jak jste poznali všichni. Dneska si dáme reakci na můj vlog. Na můj celkem oblíbený vlog, který jsem teďka dlouho nevěděl, protože kdo neví, to teďka jsem byl se trošku ohřat do teplých krajin a na týden. Takže tady ty videa, co jste teďka viděli minulý týden, tak třeba byly 3 týdny předtočený, nejde nic. Taky proto jsem neměl úplně moc čas na tohleto, na tohleto reakci, protože prostě ty videa byly dost přetočený. Takže až teďka můžu vidět reakce na tohle ten vlogísek, měla být už dřív, ale prostě jsem podstal se, zapomněl jsem si nahrát ještě jedno video, toto točím. Zatím hnedka druhý den, to jsem přiletěl z teplých krajin do Česka. Taky jsem povedl o teplých krajinách chytit rýmečku, takže teďka budu mít trošičku jiný hlas, ale prostě si předávám, jestli můžu co dělat. Musím toto nahrát, protože jinak bych měl trošičku deficit a to úplně nepotřebuji teďka. Takže jdeme si dát reakci na náš vlogísek. Sparta vs Salzburg, je to nejlepší zápas, myslím si 19 let, nebo se souhlasím. Každopádně dejte ten vlogísek like, tady už máme channel tě víc lajků, ale ten už by tady odběr, jo. Tak dáte tady, udělám takhle tohle jenom, toto vy nikdy neudějte, to jsem takhle udělal já. Ale tohle to dějte vždycky takhle, klik, dáte tohle a dáte vše. To je 3 kliky, no kliky, to je, už jsem zapomněl, 1, 2, no asi 3 kliky. 3 kliky, a mi to pomůže. Vám to pomůže, protože vy máte koukat, na co jste na nejlepší youtuber v Česku, yes. Každopádně, my jdeme rovnou na to. Já jdu chodce to volat. Čekáš, vám, že tady nepřehřovává, tak, to jsem chtěl říct. Čeku to slumíme, jdeme na to. Říčujete to už já a dneska to bude už. Kamo, ještě se chtěli, že jsem taky novec. Kamoši, moji chábři, mi říkali, ty vole, proč tam furt kámo máš na svičku v logisku, ten koberec, ten garen koberec, že máš neopak, že kámo. Se vám ale jdu naopak, už se mi to prohodit, protože tady mám komp, ale jsem, vlastně kompet, který hnedka vedle mě teďka, když to točím. A nechce se mi dávat pryč z toho koberec, točit se ten koberec, kámo, tam moc komplikovaný na mě. Ale jo, kam tenhle ten koberec, to slova v mojí generaci měl úplně každý doma, možná už ještě na týkají generace X, jsem to týkám, myslím je, za generaci, ne alfa, generace alfa, tak kámo, doufám, že to koberec taky zná, kámo, ten nejvíc tak raný koberec, kámo, tady jsem vždycky takhle vzal autíčko, tak jsem tady prostě takhle jedl, kámo, jsem tady prostě jezdil, když mi třeba bylo kolik, třeba 6, kámo, jo, fakt jsem to, kámo, byl koberec mýho dětství, co to je, proč ho máš tady, já nevím, kámo, prostě ten koberec. Prostě se nemůžeš vyhodit, kámo. Prostě kdo ho vidí, tak udělá s kámo smrtelný hřích, vám říkám, kámo. Se to ten koberec nemůžeš prostě vyhodit, to prostě nejde, jo. Takže proto tady dneska našiš každý vlogisku, že ten koberec je prostě legendární. Taky vím, že trošku budu mluvit rychle, jestli budu zpomalovat. Takže kdo je nerozuměl, tak tenhle ten koberec je prostě historie podle mě všech, takže proto tady je, protože prostě nemůžeš ho vyhodit a tady prostě musí tady být. Takže bych to představil kecávat. V logisku našich oblíbených dneska si dáme vlogísek Sparta proti Salzburgu. Dneska to bude podle mě bomba. Je to první zápas skupiny Ligy mistrů. To je můj legendární koberec, každý se určitě měli doma. Yes. Pardon. Jdeme na to. No. Pojď. Píčí. A to se zase jich to nevadí. Každopádně já dneska typuju kolem. 3-1 jsme to. 2-1 pro nás. 2-1 jsme to. Podle mě dá Gluk, asi čistá kámo. Z Salzburku dá gol. Letná. Jo, a někde přibližně do té. Někde myslím, že takhle tady. Tady je aktuální misa jako s Goodwem, tak jako pro info jo. A sice jsem myslel, že se jako bude tam na tradičním místě, tam jako by nahoře, že jako já už tam chodím celkem dlouho na sportoky, mám jsem permanentkář, takže taky chodím každý zápas svým způsobem, když můžu. Tak úplně, že přesně vím, kde sedí Mixako, ale tady to bylo nějaký speciální, že dostali VIPko, takže byli také tady, kde jako by VIPko, ale se nedivím, že nešli do Destiny, protože problém je tady, ty můžeš chodit tady do restaurace, tady do té dolní restaurace, ale asi ne, no. A ještě dá gol od nás, dodá od nás gol. Poradně Birma, jo. Jo, jinak byl to, že se kusto všimnete, tady na tady s tím vlogískem. Byl tam se mnou můj kamarád, víte, tady ten třeba
můj kamarád Vítek, s kterým je tady třeba, tak nevím, 10 videí tady třeba už mám s ním, jo. Všichni asi podle mě víte, dostate zkus sledovat už díl můj kanál. Birma a... Kámo, ještě po to, sorry, ještě furt to skáču, kámo. Ale řekni tam jednu věc, jo, slávesti. Vy máte z testerionu takovýhle, kámo, výlečit, máte katedrálu, tady je Petřín, tady je, co tam je? Už nevím, něco tady je, tady trošku vidět Strahov. Tady teďka si vzpomínám, co to je. A tady prostě vidíte hezky, jako krásně tady na centrum. Kámo, co víc chcete, borci? Reálně, co víc chcete? Kdyby si tady katedrálu, kámo, Petřín, Strahov, tady je ta, zapomněl, se to jmenuje. A kámo, prostě, tady ten výhled nemá tak nikdo. Má prostě jenom Sparta, kámo. Už trošku se změní, že budeme na Strahově. To se trošku změní, ale stejně ještě podle mě máme celkem dost času, takže jako, co tak. A ty má nějaký paranormal, třeba Vítík podle teda, dobrá Birma, Vítík. Jo, no, bohužel Vítík dal gól až ten další zápas. Myslím si, že to bude ten další zápas dneska. Doufám, že já se to nepletu, kámo. Takže ten ligový zápas potom, jestli už dal gól, jestli se to nepletu. Že jo? Že jo, kámo. Pro mě jo. Rineš a? Kolik to bude? Tak kolik typuješ? Kolik typuješ? Ty vole, 2-0. No. Dobrá defensiva. Dobrá defensiva. A dá gól Rineš, protože ten začíná, teďka dává nějak góly. Slavičky. Dost padal jenom jeden gol, kámo. Proti Salzburku venku, myslím. Že jo, no to bylo Malmö? Ne, to bylo Malmö. Podle mě. Jo. No, okej. Ola Tundi. Ola Tundi. Ola Tundi. Okej. Cialači. Kámo, hej. Tohle, to se budu říkat. Kámo, no, já to pustím trošku. Skočíme. Hudbu vypnu, ale. A vyhrajem, a vyhrajem. Já si spomenu ještě jednu věc. Tady je capek nějaký Martin Ploček, jo? Martina, že víc fanit, mín kecat ví, jak dobrý. Děkuji, že za to, že je dobrý, to je jediný věc, kterou souhlasím. Ne, jinak, jakoby, já jsem fadil celou dobu, jo. Jakoby, jenom, já když tady do toho, jakoby, to, řvu, třeba si ukážeme tady, jo. No, že tam prostě jako do toho řvu, tak jako, jo. Prostě, já, tady jako vždycky, jakoby, tam nechci moc zhrvat ty kamery, protože tady je strašně slyšet, jo. Takže, jo, to jsem točil na mobilu, takže na mobilu, jo. Prostě to tam prostě moc slyšet, občas tam se nějako jde slyšet. Ale jako by vlastně vždycky, když ta kamera byla vypnutá, protože v čtvrtý době jsem dojídal svůj klobásku, tak je tam svůj budu říkat, tak vlastně, prostě jako já tam faním, zaprvé jsem tady, tady u toho jedl, protože prostě jsem dojídal moji klobásku, takže jsem se dojídal až v 10. minutě. A pak vlastně ještě něco jsem chtěl říct, už nevím. Ale prostě jako já faním furt, třeba tady ten, tady fakt jako na chvilku takový okno, kde třeba není 20 minut nic, tak to se třeba fanil skoro furt. Ale prostě nebylo tam nic co točit, prostě to bylo nezajímavý, dosa tam vlastně lítal balon tam a zpátky, kámo. Třeba tady budou ty, tady bude Hitman a Gbistru. To se bude dostat copyright, takže to bude trošku skipnout. Over. To je britským přízvukem, že owa. A tak nějak se musím čte britským, ne? Čekaj. Podle mě v britštině je to jakoby owa. No jak tak to bude, kámo, bude to bude strašným přízvukem. Čekaj, když se dáme, to je angličtina. English United Kingdom. To dáme konec. A to je end. Prdele. Tady píšeme over. Tak. Over. Over. Tak to je ještě over. Tak. Over. Over. Tak já to občas čtu takhle. Over. Takhle to čtu. A nebo to čtu prostě over. Prostě tak jako to. Ale to tak asi možná bude, že jo. A takový ty přízvuky, kámo, který už prostě ani není legální, kámo, bych jako normálně bych ho zakázal. Takovým tím úplně nahovno britským přízvukem, kde prostě nevyslou vůbec nic, kámo. Jo. Dobrý, bo teďka padlo dole a v prýmu tě pak vrádili, no ty vole.
No jako by... No, možná, no, možná, nevím. To zařekl Bůh a pak do našich věcí třeba 3 minuty ten gol fakt padnul. To spadíš pomínky tohle. Všude to je. Tady. Vidíte ta žvu? Jo, to se takový znařuje celou dobu, jakoby, jo, ale prostě tam nechceš to prostě nahrávat, no. Je lepší, když jako do toho nemluvím, aby slyšíte tu atmosféru, jako by si mě chápete, že jo. Gól tam prošel, ale asi to byl nějaký offside, dobrý? No tady jsme dostali gól, to tam bych se kamen nahrný, já to nemám. Dělám, kámo. Jo, kámo, už je nějaký těžký, víš, to bude. Ne, ale fakt jako, se soustředím ten zápas, koukám jako přes ten mobil, a ten mobil prostě mě uletí koupě do řitě, a prostě točím nic, kámo, prostě točím prostě diváky, kámo. Jo. Takže to taky jsem tady někdy stalo, hele, až posledně, a tady byl další gol. Je to za 2 minuta, hodím dobrý výsledek. Jo, koukejte, to je taky tam skočilo plný hovno. Tady Ola to může dával gol. A kdo neví, to tam měl něco jako napsaný. Nic jako měl dřív, co to tam měl. Balotele, že proč pořád já jakoby do jako překladu, jo. Bo to bylo v angličtině. A taky tam je něco takového podobného, jakože jo, why always me. A to, že taky tam je něco taky podobného, tady proletěla s těma sockama. Můžete to najít, teďka se mě to hledat. Ale můžete si to najít, co tam měl. To je Rola Tunji. Kamakovi to se teďka celkem rozjel. Jakože hodně se rozjel. Každopádně, tady nic. To byl strašný gol, ty vole! Jo kámo, ten gol, říkám to jsou strašný gol, ale myslím trošku ironicky samozřejmě. Jako ten gol byl fakt jako sám o sobě ty kvrámo, já jsem nechápat ten gol, jo, prostě, že on to, že tam asi podělal asi jednoho hráče, nebo dva, tam podělal, přijel to Lačimu a Lačikám, myslím, to byl asi golmana, Bežičiče a ještě jednoho hráče, prostě poslal mé na párek, prostě, a dal pak gol do prázdní brány, kámo. Takže, myslím, trošku ironicky, ten gol byl fakt jako neskutečný na jednu stranu, ale prostě, kámo, to se ti nestejne prostě jako každý den, kámo, že prostě, tam podělají kámo svou obranu prostě dva hráči kámo. Prostě dva hráče podělají třeba 4. Kolik jich tam bylo na 5 kámo. Chápu. On to bude nestih, ne? Zatočit. Do srdce, tak. Kámo, gol, jakože kámo, má mě dostat jako ocenění, jakože to, má podělávka měsíce, má tohleto. Tak jako jsem podělal, kámo, tolik hráčů jsem podělal, ale... Já se kouknu, zkusím se najít tady Mexikou video, jo. Takže zjistil jsem, že Mexiko taky to nemá, taky to nestihl úplně natočit. Takže můžete jít na Soko reakce, to tam má na Soko reakcích, ale to musíme to fakt nechce hledat. Takže tak, už se najít na internetu. Podle mě jste asi všichni viděli, to jsou trošku sledujete ze Spartu, jste to všichni viděli. Můžete to najít, když tam na té prostě zápas se střihu Sparta Salzburg, a ten poslední gol. Kamu, wow. Jo, tady to vlastně nevidět. To nejde. Jo, tady. Podělal kámo, prostě 3 hráče, jo. WTF kámo, prostě, WTF. Wow. Už pan, se potom nic nedělo. Tady se, jak jsi říkal, jsem spíš fandil, než točil. Střídaj, ale na to, že...
A tady... Vůbec lehkej, aby se dostal. Děkujeme, děkovačka, tamhle ani vysek ani nemám, protože posledná voda šla hned, podle mě, jestli se nemýlím. Nechci ho hnedka soudit, je to možný, že to tam má, ale pamatuju si to upřímně. Ne, samozřejmě, mám saký to taky rád. Spartan, takže mám rád. takže tak, no to už potom je zase konec. Já se všechno. Jakoby toto video, mám celkem rád, ale kamo, mám strašně malo zhlédnutí, borci. Doslova má 650 zhlédnutí. Ale zase mám, já myslím, že jsem to děkoval v tom reakci, protože to ještě jsem točil ještě do nějaký 1000. A pro informaci, pro vás, kteří mě nesledujou moc často, tak teď to má, kolik to má? 4000! 4000! Kámo. Což je zdravé, lidi. Jo, má to 4000 zhlédnutí za 3 týdny. Jakože cože? Jsou taky jednou komentáře, samozřejmě tady jsem taky odpovídal, že prostě se nedá svítit. Že se strašně mě nešli se ústý, když jen dát fotbalu, plus se to vypnul, A jsem tady napsal, já jsem o tom říkal v dalším videu, což ještě v té době nevyšlo, se omlouvám. Trenér všechny neznám, vím od vidění, že to je dobrý trenér, ale bychom moc nám to se říct nedá. Tak je celou tu dobu se všemi tleskal, takže tak, myslím si přečíst, jsem se to tam, jsem se to číst, protože to bych na slovka. Každopádně, ještě jednou se tady pro vás omlouvám, že jsem trošku jako tady, že ji prostě neznám, že trošku tady mohl to vyznít, takže prostě jako nějak jako hejtin nebo něco toho cápka, tady trenéra, tady ta minuta tichá, teda na kterém tady byla, tady? Ne, to byla. Tady byl ten strašný mix, ty nový champions, ty vzelky. Nějaký trenér zemřel, no, to se stane, no. No. Joachim Schwarz. Říkám, já ho odvidění fakt znám, věřím, že to fakt znám. Odvidění, ale vůbec jsem se to byl za trenéra. Vím prostě jako, že ten trenér nebyl špatný, jo, ale prostě osobně ho fakt neznám. Jo, omlouvám se, jestli to je nějaká to, jestli to je prostě nějaký špatný, jsem asi trošku mladý ještě na to, nevím, furt jsem hodně mladý. A říkám, osobně ho fakt neznám, prostě znám ho jenom jako od vidění, vím, že byl prostě dobrý trenér. A zřejmě mi to moc líto, zřejmě nikomu nepřeju smrt, to je jasný, já mám prostě nikomu přála smrt, to bych fakt nikdy nedělal. Takže říkám, nikomu fakt nepřeju smrt nikdy a osobně to nechci nějak jako z... Jakoby, aby to prostě vyznělo, že jako k němu nemám úctu, naopak, mám k němu obrovskou úctu. Že jsem tomu, že to asi plnáká legenda, moment to znak nepochopil. To samozřejmě naprosto to respektu a naprosto to přijímám. A absolutně tady těm nechci jako nějak, to tam mohlo, možná mohlo trošku vyznít, že jako se to chtějí jako brát prostě, to říct prostě. Jsem, myslím, jako, že bych jako nějakou prostě jako, že jako nějak jako neměl rád nemoc lepšího prostě, abych jako v tom jako věznil to jako ve špatném tónu. Absolutně se to tak nemyslel. Naopak, naprosto to respektuju a říkám prostě, on to prostě vyzní trošku špatně, ale fakt jsem to tak upřímně nemyslel. Jo. Tak jako jsem si tak jako z něho nechtěl jako něco prostě jako to říct prostě. Nevím no, ale prostě ještě jednou se to omlouvám, že jsem to tak upřímně fakt nemyslel, že bych jako nějak prostě chtěl jako zesměšňovat něco takového, absolutně ne. Prostě to respektu, je to samozřejmě ta legenda, mám, je to taky prostě jako kdyby nám tady prostě taky prostě zemřel nějaký prostě vážený trenér, jo. Samozřejmě prostě to respektu a prostě je mi to upřímně, že jsem se to fakt tak namyslel, takže tak. Samozřejmě uvidíme se u další videjka, to už bude bohužel konec. Mějte se další videjka a zatím čau! Oh!